Ok, čau lidi, jak jsem slíbil, tak dneska tady mám pro vás druhé video. To včerejší video bylo, jak mi ukradl nějaký Turek účet, a to jste viděli určitě, proto se šlete na to video. Tak, jdeme na to, jdu vám říct, jak jsem dostal svůj účet asi během dvou dní, nebo omlouvám se, během dvou dnů zpátky. Začneme tím, že asi logicky, co vás tak napadne, že někdo mi ukradl účet, co potřebujete udělat. A dávám k tomu i dobré, jakoby dobré možnosti na to, jak 100% ten účet mít vždycky zpátky a jak vždycky si zachránit prostě prdel. Takže jdeme na to. Tak, mám tady tohle včera, 21.39 mi odpověděli, ale já jdu ještě zpátky. Mám tady zakryté e-mail, tohle můj pracovní e-mail, takže jakože mi nemusíte psát do komentáře, že jsem si líkl e-mail. Napsal mi, já nevím, jestli to je bot nebo jestli to je člověk, to už nikoho nezajímá. Děkujeme, že se kontaktoval Epic Games, zavolal support, jsem Elliot a bylo, že vám pomůže prostě, jo. Elliot mi chce pomoct, dobře. Tak, tady mi dal tři jakoby hlavní informace, které mu pomůžou prostě najít můj účet. Takže jméno na tom účtě, to je jedno, jestli ten člověk to jméno změnil nebo ne. Já jsem mu napsal to jméno, které bylo před tím jménem, takže on ho našel jakoby v databázi. Což bylo Skyler a 3RK. Jakože ten momentální, který ten momentální e-mail, který momentálně jsem používal jakoby do té doby, dokud mi to ten člověk neukradl. Takže jsem tam napsal ten e-mail, který jsem používal. A jaká platforma, takže jsem tam napsal vlastně jakoby Skyler RRR, jako to je můj nickname, jako první věc. Druhá věc, jsem napsal svůj e-mail, který byl připojen na ten Epic Games účet, což bylo prostě to, co jsem používal, než mi to ukradl ten borec s tím e-mailem, jo, takže tak. A platforma, takže jsem napsal, že PC, prostě jako počítač. Pak tady mám dneska, mi odpověděli ve 14.44, už to můžu ukázat, tady. Či? Jsem to vyřešil. Dobrý, to budu já, jsem já. Děkujeme za vaši odpověď. Tady mi napsal, jako, že můj účet našel. Díval se, že to můžeš jednou vrátit zpátky a potřebuje úplně první adresu toho e-mailu, která byla použita na ten účet. Jo? Tak já jsem mu to poslal, úplně ten první e-mail. A díky tomu jsem ten svůj účet získal, jo, takže vlastně teďka se dostanu asi k tomu, že já jsem tady šel nahoru, já jsem mu ten e-mail napsal, tady mi napsal ještě dokonce, že děkuji, že jsem mu rychle odpověděl, že změnil e-mail na ten nejstarší a poslal mi prostě další instrukce k tomu, abych si prostě mohl změnit hesla a dostat se ke svému účtu prostě zpátky. Tohle mi je úplně první e-mail. A ok, takže tady se kliknu, tady mi přišel e-mail hned, kde to je, tady jsem si už změnil všechno, myslím, takže. Jo, tady, password reset instructions for Epic Games account, mi přišli tady e-mail, jo, vy to nevidíte, pardon, omlouvám se tady. To jsem si rozklikl, mi prostě poslali jakože na reset hesla, a tam jsem si dal úplně nové heslo a přihlásil jsem se potom, tady vám to ukážu. Jo, tady jsem se už dostal potom k tomuhle účtu, jsem se dostal. A teďka nevím, to zmenším asi takhle, dám to sem doleva za kameru, se tím tady trošku hrát, tady jsem si už změnil, protože tady měl borec svoje údaje, svoje turecké město, jméno, všechno, tak já jsem se dal tady na svoje. Borec se jmenuje Fluvy. Jo, takže Fluvy, tak. E-mail mi změnili, jo, ten normální e-mail mám tady, takže ten si můžu změnit až 7.4. Což je za 3 měsíce, to nevadí, ten e-mail jako fakt to žádný problém není. A už jsem si jenom změnil heslo a tady vám doporučuji, hoďte si určitě SMSku a hoďte si e-mail autentifikaci. Tady si můžete vybrat, co chcete mít, jakože hlavní SMSku nebo tak, asi spíš tu SMSku bych doporučil, nebo e-mail. To je na vás. E-mail nebo SMS, to je na vás. No a pak ještě jsem se zkontroloval, jestli náhodou se mi tady bude nepřipojit třeba na PlayStation nebo něco, jestli nehraje na PlayStationu, jo, že by náhodou to, ale nehrál. A prostě že tady tohle mám v pohodě a víte, co je sranda, že já jsem tady měl připojený PayPal a připojený bankovní účet, že ten borec kdyby trošku přemýšlel a chtěl se koupit V-Bucksy, tam měl moji kreditka a moje V-Bucksy, takže si mohl kupovat skin jak chtěl, jako. Jako neříkám, že by si třeba koupil, já nevím, 100 000 V-Bucksů a kupoval každý den 100 000 V-Bucksů, to ne, ale třeba jako určitě bys tam třeba 10 000 V-Bucksů koupil, jako jo, zrovna. Což bylo jako celkem štěstí, že on si toho nevšiml, borec. No možná víc, protože ještě na PayPalu něco, nějaké ty donaty a takhle, takže to by bylo. Ještě chci říct tu věc, kterou jsem vám slíbil. Udělejte si e-mail, jakože když si vytvoříte Fortnite účet, vytvořte si jeden e-mail, který v životě použít nebudete jenom na ten Fortnite, a vytvořte si druhý e-mail, na který si to změníte ten Fortnite ty údaje. A když vám někdo ukradne Fortnite účet i s e-mailem a vy napíšete třeba z cizího e-mailu, nevím, třeba z kuba.cz.sklp a máte vole účet kubík 321, tak on vás, ten Epic Games potom, když jim napíšete ten e-mail, oni vás požádají o ten první účet, první transakce, je to si ukradli,
svoje první, jakože první platby, svoji první platbu třeba přes PaySafeku si prostě uložte třeba do, nevím, do telefonu nebo kdekoliv, ať máte potvrzení o tom, že jste vlastníkem toho účtu, že oni potřebují fakt takové konkrétní věci. Takže jako takhle to řeknu v bodech. Udějte si e-mail, vytvořte si Fortnite účet, udějte si druhý e-mail, na který si dáte ten Fortnite účet, ten původně nikomu neříkejte. Potom, když si koupíte nějakou první věc, třeba V-Bucksy do hry, tak to si uložte, taky někde do telefonu nebo někde, ať víte prostě, ať si to můžete zapamatovat, všechny propojené účty a datum propojení toho účtu s tím Epicem, první nickname na tom účtě si zapamatujte a ještě by mělo stačit, co by tam ještě mělo, jako platformu, to asi logicky na čem hrajete, to je počítač, notebook, nevím, jako počítač, prostě počítač, třeba iOS nebo PlayStation, jo, prostě to si zapamatujte, to asi logicky si zapamatujete, ani nemusí, protože na tom hrajete, že jo, většinou. A oni se vás potom zeptají na ty prostě detaily, prostě detailní věci a je to úplně jednoduché, takže poměrně já jsem jim to napsal, chtěli po mně první nickname, chtěli nickname toho účtu, aby ho mohli najít, chtěli e-mail, který byl propojený s tím účtem. A jo, a ještě oni chcou hesla, oni chcou někdy mi psali i předtím, jak jsem poprvé, se mi toto stalo, nebo předtím ještě se mi stalo jako by něco podobného, tak chtěli po mně e-mail. Teda e-mail a heslo, ale jako chtěli heslo od Fortnite účtu, ne jako od e-mailu, ale od Fortnite účtu chtěli heslo, jako které tam bylo předtím, než to bylo změněno. A to jsem jim napsal a díky tomu mi hodili prostě, oni vám hodí na ten další e-mail, na ten původní e-mail, vám hodí prostě resetovací instrukce prostě na to, abyste si udělali nové heslo a ten e-mail, na který vám přijde ten reset, bude jako váš hlavní e-mail zase. A takhle si můžete furt měnit a dokážu říct, že takhle to funguje i s takhle to přesně funguje i s okradáním Fortnite účtu, že vám někdo fakt jako, že má někdo účet třeba se 300 skinama a prodá vám to třeba za 200 euro, vy to koupíte, jste šťastní, hrajete si třeba 3 dny a za 3 dny zase nemáte účet, ale bude to má zpátky a takhle si třeba borci vydělávají a okradí takhle různé lidi, jo, o Fortnite účty, takže si hlavně prostě vás nekupujte účty, jo, od někoho, protože takhle to přesně dopadá. Vím, že už aj někdo kupoval i účet třeba za 10 000 korun, za 20 000 korun, jo, a borec během 3 dnů měl zpátky účet 20 000 vydělaných, z ničeho nic, za borec byl v prdeli, nevěděl, co má dělat a nic s tím člověk neudělá. To by bylo všechno k mému účtu, jak jsem ho získal zpátky, doufám, že vám to všem pomůže a doufám, že se nenecháte nachytat. Doporučuji hodit si ještě dvoufázové ověření na e-mailu, hodit si tam telefonní číslo a různě prostě všechny ověření, co jdou, i přes seznam aplikaci, co máte v telefonu, pokud máte teda seznam a nemáte Gmail. Nevím, jak to funguje na Gmailu s ověřením, ale tam to je teď přes telefon určitě a funguje to na podobném způsobu, takže tak a to by bylo asi tak všechno, já počkám 2 týdny, si můžu změnit nick, ale každopádně na tom už budu hrát. Chci všem poděkovat, co jste si tohle koukali až do konce, budu moc rád, že mě podpoříte kodem Skyler, je to čistě Skyler, není to žádný Skyler EU, ani Skyler EU, ani Skyler EU, to není jako, že hodně lidí mě podporuje pod kodem Skyler EU, ale to ten kód není, je to kód Skyler, jo, au. Jsem se bouchl. Čistě Skyler, jo, jen aby bylo prostě fakt jako, abyste věděli. Změnil jsem se ho, ukážu vám tady, že to funguje. Tady jo, Skyler. Malým, velkým Skyler, prostě Skyler, velkým Skyler, malým. Nic víc. To je tak, to jsem chtěl říct. To je všechno. Takže čus.